co pro mě znamenají knihy Tomáše Halíka, provázejí mě celá desetiletí. Jako inspirace k meditaci, skoro stejně jako breviář. Jeho knihy jsou průvodci na mé cestě víry. Zvlášť mě zasáhla kniha Dotkni se ran. Objevit rány Boha v ranách tohoto světa a dokázat přijmout rány vlastního života. Tomáš Halík má mezinárodní publikum. Zasáhl lidi mnoha kultur a jazyků. Co znamenají jeho knihy pro Německo? Jak jsou přijímány v naší společnosti? Církev v Německu, křesťané a křesťanky v Německu hledají nové perspektivy. Cesty ke skutečné budoucnosti. Jeho nová kniha Odpoledne křesťanství je plná podnětů k novým perspektivám. Proto není třeba se bát budoucnosti. Není třeba neustále mluvit o úpadku. Můžeme a máme se během tohoto odpoledne křesťanství připravovat už na jeho večer. Večer chápaný jako začátek nového dne. A tak jsem přesvědčená o tom, že Tomáš Halík je velký evropský intelektuál, který je významným zdrojem inspirace pro duchovní vývoj v Německu, v Evropě i ve světě. Srdečně blahopřeji k významnému životnímu jubileu.